si, prosím tě, jsem už děsně nadržený. Opáknem si to ještě jednou. Huh? Co zas? You got to take your time, like the Trojan horse. Don't know what's on your mind, like the Trojan horse. You came here so you conquered, but you move a little fast. You made your plan just fine, like the Trojan horse. Mnou. A kam? No přece do garáže. Trhni si. Kuba Libre, prosím. Smile for a while. When you see that I will follow you and call on you. When I am lonely. Stay just today. Dneska jsem si koupil novou Hondu, víš? Super mašina na mou duši. Rychlá, šikovná, skoro jako ty. Pojď, vypadne odsaď. Potřebuju cítit pod zadkem sradlo toho svýho žihadla. A ty, jak vidím, potřebuješ mě? Teď už mám těch tvých keců plný zuby. Pojď se mnou do garáže, já ti vybrousím ventily. Vlez si do postele s tou tvojí Hondou. Ty trapnej vejfukovej erotiku. Vejfukovej erotik? Počkej! Gabi, kam jdeš? Na něco takového máš mít zbrojní pas! Oh. A co pak je to? Sakra! Konec, milé dámy, už je po zavírací hodině. Co, já? Co se děje?
Namazanej ve službě. To máme tedy pěknou policii. A to všechno kvůli tomu užvaněnému idiotovi. Už ho nemůžu ani cejtit. No tak se konečně rozhodni a pojď se mnou. Ani ne 18 hodin cesty. Pěšky? Tak řekni konečně, že jo. To bych přišla jedním brzem o všechny úspory. Ale zbavíš se toho kreténa. Gabi, čověče. Konečně jsem tě našel. Pojď, nedělej fóry. Já vím, choval jsem se jako blbec. Zapomeň na to, kočko. Do smrti dobrý. A bylo to doopravdy naposled? Jo, fakticky, přísahám. Tak jo. Gabi, čověče, ty jsi fakticky bezvadná holka, lepší než ta moje Honda. Pojď, skočíme na ně a pojedeme za Erikou, aspoň nás to pořádně vyrajcuje. Pozdravuj Eriku! Z hůru k jižním mořím. Šlápněte na to a jedete. Co, kdo jste? Nenechte se, prosit a jeďte. No jo, ale já jsem chtěl tam dovnitř. Tady šílená nudička. No tak, šlápněte na to. Kami! Padáš někam? Ne, nepadám, jedu na dovolenou. S Karlem, nebo jsi snarazila menšího blbce? Hele, drizobák. Tak se přiznej, s kým jdeš. Sama. Co bude s Karlem? Nechci ho už nikdy potkat. A jak se dostaneš ven, je už za dveřma. Vyskočím oknem. Měj se dobře, bráško. A napiš. A ne, abys mě schodil, spolehám na tebe, čau. Čau, měj se fajn a dej na sebe pozor. Jo, teď už jdu. Co je? Kde je Gabi? Zapomněl se pozdravit? No. Tak kde je Gabi? Kde by byla? Dnes ráno byla ještě tady. Zvuk. Co pak zvuk, ale ten rošťák mi ukradl Hondu. Jo, s takovou mašinkou je to jako s pěknou buchtou. Chvilku nedáš pozor a je fuč. Za tracený rošťáku na tenhle pekelný stroj máš mít zbrojní pas. Pojď, Beruško, pojď, zlatíčko, tak. Nemůže dávat pozor, zatracený nemohlo. Kristýno, nech toho člověka, prosím, kde jsou letenky? Vždyť letenky máš ty a svůj pas, aha, taky jo, doufám. Já mám všechno, já mám všechno. Tak dělej rychle. Kde máme pás, tady je. Aha. Kde jsou zavazadla? Počkej, někde tady jsou. A tady. Tak, Kristýno, můžeme. Tak, půjdem. Je, teď je. Zavolej jim. Dělej sakra. Dělám, co můžu, Beručku. My jsme totiž na svatební cestě. Můj muž studuje antropologii a já studuji zpěv. Předvedu vám malou ukázku, Arčine, ano. Lásko. Věnuj mi růži z tyrolských skal a já ti zas... Za...
Jen počkej, až přesedneme na jejich luční kobylku. Luční kobylku? Tak tohle je zdejší mezinárodní letiště, Gábinko. Vážně? Kreténe! Baruško! Nemožný člověk. Doufám, že s námi nebude bydlet v jednom hotelu. Neměla bys hned myslet na nejhorší. To je hloubka. Ano. Andreasi, telefonoval jsi Herbertovi? Ano, dokonce dvakrát. Co uděláme, když nepřijde? Přijde, je to spolehlivá opora církve. Rosito, okamžitě sem pojď! Co tam děláš? Rosito, stůj, povídám! Stůj, potvoro! Stůj za tracený čuně! Rosito, počkej, až těch je tu. Tak zůstaneš stát, ty prase nevychovaný! Rosito, zastav se, ty dobytku! Rosito, miláčku. Ty dobytku! No tak, tak, já ti dám. Tak, tak, běž. Šup. Tam patříš, ty čuně. Oh, díky bohu. Netvař se jako nevidátko, Jimmy. Já moc dobře vím, že jsi to čuně pustil ven. A lhát se nesmí. Pane bože. Přijdu prostě. Pojď, Jimmy, musíme pro Kristýnu a jejího snoupence na letiště. Přistanou každou chvíli. No, podej pác. A buď dětský hodnej. Pojď, prcku. Pojď, tak hop. To je od vás, milé synu, že jste mi připravil auto? Pro vás ne, pane faráři. Musím zajet na farmu. A já musím do města. V tom případě musíte jet i s opici autobusem. Ani nápas, ten vůz mám k dispozici já. Já jsem tady na příkaz vlády. A já na příkaz boží. Pane faráři, jestli si myslíte, že budete... A jestli si vy myslíte, že odjedete bez palce v rozdělovači, pak máte větší důvěru v Boha než já. Aha, tak proto ta potvora nenaskočila. Dobrý postřeh, můj synu. A jestli sebou hodíš, stihneš příští autobus. Pane faráři, víte, co jste? A já vím, co jste vy. Můj zítřejší svatební svědek. Cože? Vy se chcete oženit? Já? Troubo! Jimmy, běž vedle. Tak. Herberte! Já jsem to říkala, že tady nebude. On přijde, přistáli jsme moc brzy. Tak mu běž zavolat. Vždyť přece ví, že nemá telefon. Tak zavolej jinam, třeba na policii nebo biskupovi. Ale ti sem tvého bratra nepřičarují, radši počkám. Promiňte. Děkuji. Doufám, že aspoň víš, ve kterém hotelu jsme ubytovaní. Jo, v Palm Beach.
No, to sam ne! Chudáče, malej, podejte děkuji, mi ho. Bolelo to, no tak. Kristýno, sestřičko milovaná, jsem rád, že jsi tady. A, to je tvůj ženich, skoro stejný fičák jako já. To je poklona. Nastupte, Rolls Royce to sice není, ale udělá stejnou služku. No ne, ta opička. Nemám si přece dolů vedle. Jde to? No, aby se tam vešel ten kýkor, víte? Tak, ano, aby ta cestou nespadla. No, já to když tak podržím. Brůčku, na tebe to je moc těžší. No, dovol, co to je? Jimmy, zblázil jsi nebo co? Pane faráři! Stůj, zastav! Arkot, autobus. Hej, stůjte, co to je? Počkejte! Stát, co děláte? Neujištějte! Hej! Mně je špatně. Musíš to vydržet. Kdybych tohle někomu vyprávěl, tak mi určitě nebude věřit. Co budem dělat? Zastav! Okamžitě zastav, dám tě zpátky do zoo. Tak sakra něco udělejte. A co mám jako dělat? To je senzace. Jen klid, žádný strach, nic se nemůže stát. Jo, ale co mi šlampí? Teď nesmíš. Okamžitě zastav, Jimmy. Víš, že nemáš řidičák? Zastav, stůj! Kristýno, je všechno v pořádku? Co nás to napadlo, otče? To jste náš pastýř? To bych od vás nikdy nečekal. To je hrůza, můj dům, můj krásný dům, kam já se poděju. Co vás to napadlo, otče? Zdravíčko, nový host, vítám vás v našem hotýlku. A hopsasa. Promiňte. Máte přece jen štěstíčko, ještě máme volný domeček. Ještě pořád rovně až dozadu, je to ten poslední bungalov. Nemohla by mě tam doprovodit vaše paní? Moje paní říkáte? Ale to je jen Petra. Víte, já jsem vdovec už po třetí. Jak to? Je tady tak nezdravé klima? A, klima je fajn. Moje první i druhá žena zemřeli na otravu houbami. To je hrůza. A co ta třetí? Následkem úderu do hlavy. Proboha, jak se to stalo? Když ona nechtěla jíst houby. Pojďte dál. Odtud je to jen 10 minut k mému kostelu. O, tak je to nádherné. A hned vedle bydlím já. Juanto? To je moje sestra, ta šťastná nevěsta. A to je doktor András Vicik, její žení. Jsem rád, že vás poznávám, mi zlodějčku srdcí. Juanto! Za pár let budu světově proslula, studuji totiž operní zpěv. Teď ne, Kristýno, prosím tě. Vienoj mi růže z tyrolských skal. O, já ti zvolám.
Buďte vítáni v mém hotelu. Vy máte 52 a vy 37. Pouze za roh, je to hned vedle. Cože? My budeme spát odděleně? Tak jak se patří, ano, až do svatby. Pak už smíte, když budete chtít. Samozřejmě, že budeme chtít. Jistě, Mariuško. Pardon. Tak pojď. Zdravíčko. Nazdárek myší ocásku. Kristýno, víš, co to byl Australopithecus robospos? Ne? A, přece kytara. Kristýno, co tady vlastně děláš? Nezdá se ti, Broučku, že je tu takové strašně erotické klima? Ale tvůj bratr říkal, že smíme až po svatbě. To myslíš vážně? Ano, vážně. Myslím, že to bude opravdu lepší až po svatbě. Když si představím, že si ten pěkný kluk fakt vezme tu šílenou čůzu, je mi dobré. Ještě není všem dům konec, Kari. Cože? Gáby, přiznej se, ty máš něco za lubem. Uvidíme. Excuse me, můžete mi říct, kde je tady hotel Palm Beach? Nemám zdání, nejsem zdejší. A díky. Nemáte zač. Hello, girls. Promiňte, prosím. Nevíte, kde je tu Palm Beach hotel? Prosím? Vy? Oh no! Dělejte prostě, jako byste mě vůbec neviděla. Já tu totiž vůbec nejsem. Naschledanou. Ne, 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 radši ne, pokud se to bude zabránit. Nebo se je stále něco Neměl byste prosím pro mě pokoj? Ne, to je naprosto vyloučeno. Nemám nic volného, jsme naplnění dvou až trojnásobně. Jako sendvič. Jen malý pokojíček, nezaberu moc místa. Říkám vám, že nemáme ani komůrku. Už, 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 jděte už, zítra si zas můžete přijít poptat. Já opravdu nepotřebuju, pane, místa moc. Mějte srdce, člověče, mám za sebou šíleně dlouhou cestu, potřebuju se vyspat. Prosím vás, nějaká možnost se jistě dá najít, pa. Už jsem řekl, že ne. Ne, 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 ne. Co? Řekl jsem Myslím, že bych pro tebe přece jen maličký místečko na spaní našel, ale ano, kde? Mý postýlce? No. Ale jo. No. Zůstaň tady, kovboj. No. Pro vás nešli krásnější noc mýho života. Budu hýčkat, budu rozmazlovat. Promiň, šéfe. Podívat se snad můžu. Yeah.
Pomoc! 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 Co se děje? Co se děje? Takhle nikdy nezvoní. To já nevím. Oheň. Oheň! A, prosím. Ale ne oheň, hoří, dělej, honem, pojď! Pomoc! Pomoc! Je to vůbec možný? Takový leknutí se musí spláchnout. Koukejte se postavit žhavý muži v tváři v tvář. Rozkaz na neveliteli. Rozvinou hranici. Hranici. Sekeru. Sekeru. Jsiš doleva. Ale prosím. Zapni do toho, je to boj na život a smrt. Nehal nás, nerušlo, co ne, že jo? No, no, to teď. Sekerou, kouky ty vypadnou, zmizte! Pane veliteli, on mě nechce nechat! Pane veliteli! Já nebo vy? Dejte myslím, to sem. Myslím, že bychom si měli promluvit s monsignorem Rubinem. Pan biskup je velmi přísný. A monsignora Rubina před 14 dny přeložili jinam a nový biskup? Prý má mít smysl pro humor. Prý má mít, vy se neznáte? Správně, pane rozvojový zmocněnče. Naschledanou. To je zvláštní. Hej, Lazoune! Myslíš to mě? Jo. Můžu vás pozvat na skleničku? OK, když chcete. Musíte být na mizině, když bydlíte v téhle štěničárně. Nechcete si vydělat pár babek? Kolik? Třistovky. Radši pět. OK, dávej bacha. Máme tady faráře a já mám dojem, že nasává a máme teď 14 dní novýho biskupa. Naučil ses to nazpomnět? Jo, je to jasný. Já jsem dobrý herec. No, doufejme. Hej, poslyš. Co? Mám ještě otázku. On chová králiky? Ale to je úplně fuk. Hlavně vysyp ze sebe, co jsem ti napsal. OK. Hello, biskupe. Jak jsi to akci? Jak vám lupou králiči? Je to fantastický, že jste mě pustil rozběhnout pět. Zdá se, že se tady architekt dost vyřádil. Paráda. Měli bychom si tady někdy udělat mejdán, kdybys někdy potřeboval zařádat postel. Mám ve svých farnosti výběr. Je tam dokonce jedna pravá blondýna. Oh, toho chlapa jsem někde viděl. Tak co, je všechno jasný? No, byl kousek. Fakt bychom to tu měli jednou pořádně roztočit. Zdá se mi, biskupe, že máš styl, rozhodně nenecháš nic připálit. Je tady nějak sucho. Hej, brácho, řekni sklepmistrovi, ať přinesi něco k pití. Já prostě nenalezám slov. Ano, jasno, až tam je podstrčit mašní víno, my dva dobře víme, jak se cucá správná značka. Vyveďte ho ven. Já!
Kam pak, chlapečku, pěkně si zase sedně, to pitivu nám může přinést ten tvůj poskok. Buďte prosím tak laskav a opuste tuto místnost. Pan biskup je velmi, velmi dotčen. Prosím, odejděte, než to bude ještě horší. Prosím vás, smyslte. Aspoň jednu flašku vatikánského výběru, ročník 77. Marie, Marie, neviděla jsi moji druhou sutanu? Je v prádle, velebný pane. Proč zrovna teď? Musí být v prádle. Jimmy, nevíš nahoru, kde je moje sutana? Tam si dál, ha? Nelžeš mi zase? Nech toho. Jsem si úplně jistý, že se mi povysl sem. To snad není vůbec možný. A možná, že se mi v zamyšlení strčil do skříně. Možný je všecko. Není tam. Himmel, Herrgott, se sakrament. Já snad z toho vedra úplně blbnu. Je, podívej, není to nádhera. Nepůjdeme radši ještě kousek dál? Ne. Kdo tady je? Aho, můj malej profesor. Mohu vám něco nabídnout? Oranžádu s ledem. A vám? Andreasi. No ne, tomu říkám překvapení. Člověk musí přiletět u světa, aby narazil zrovna na tebe. No ne, takové setkání musíme bezpodmínečně zapít. Na zdraví, ty starý proutníku. Ale dřív si mýval lepší vkus ochu. Nerozčuluj se, prosím tě, Kristýno. Já tu dívku vůbec neznám. Někdy má paměť děravou jako cedník. Už si nevzpomínáš na tu nádhernou party u tvýho kamaráda? U toho, jak se jenom jmenoval? Petr? No jasně, vzpomeň si, jak ses tam tehdy zhulákal a chtěl jsi mi mermomocí dokázat, že jsi ještě fit. No vážně. Poslyš, Andreasi, tohle je přece naše písnička. Na to si přece nemohu zapomenout. Pojď, půjdeme k baru. Zvu tě na sklenici šampaňskýho. Na te. Pojď. Beruško, já... Pojď. Prosím tě, opravdu se známe. Jasně. A my dva jsme spolu někdy, víš, co myslím. Zdá se, že jsi opravdu hodně zapomnětlivej. No, jestli je to pravda, tak už nikdy nebudu pít. Ano, ale napřed si dáme skleničku. Ale... Vím, že pokud jde o ženy, jsem strašný moula. Ale vůbec ne. Ale jo, jestli někdy budu mít nějaký sexuální život, tak jen proto, že mě někdo znásilní. Teď půjdeš okamžitě domů a do postele. Já myslela, že to smíte až po svatbě. To je mi fuk. Dáme se do toho okamžitě. Doufám, že tomu dokážeš zabránit. O, na to se můžeš spolehnout. Pojď. Já už jdu. Aha. No tak pejsánku. Ano. Tak, nech svoji kotičku dělat muši, puši, muši. Hodně sílu přeju. Co tady chcete? Přišel jsem opravit to topení, madam. Topení v tomhle vedru? Co pak vy nechcete teploučku? Ne, vypadněte! Okej, tak tedy bez topení hodně sínů přeju. Ven! Pro mě není nikdy nic... To máš z toho, že nikdy nezamykáš. Moje maminka vždycky říká, že dveře se mají zamykat. Promiň, Beruško, jak jsem mohl tušit, že jsem ten pudinkovej král vtrhne. Taková drzost. Ko
konečně sami? Ven! Zmizte! Hodně, synu! Přece jsem ti říkala, že máš předtím zatáhnout okna. Hodně, synu! Ale tohle jsem vážně nemohl tušit. Krom toho si o oknech neřekla ani slovo. Samozřejmě, že jsem ti to řekla. Pando, moje maminka vždycky říká, že předtím se mají zatáhnout okna. Předtím. Aha, a přestaň už s tvou maminkou, jde mi to na nervy. Ha, tak ty nemáš rád moji maminku? Ale jo, já ji zbožňuju, ale... Promiň, si myslím, že... broučku, promiň, mango. Vůči, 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 bravo, bravo. Hodně synů, hodně synů, hodně synů. Ne! Kristýno! Herberte! Co se ti stalo? Máš pravdu, Herberte. Milovat se má až po svatbě. Vaše maminka to vždycky říká. A ta má vždycky pravdu. Měl jsem jí při zásnubách dát jet na krysy. Co pořád má? Ahoj. Dobrý večer. Hodně synů. Hodně synů, hodně synů. No počkej. Prostě vyfoukni ženicha. Je moc brzy, ještě s ním není řeč. Tak podmázni oddávající. Mm, to nejde. Tady má tu funkci farář a to je Christinin bratr. Prosím tě, Gáby, otoč se honem na břicho a přikryj si hlavu. Cože? Podívej se, to je přece Johnny Smith. Ah, Calamity John. Hello, Johnny. Hello. Pomůžeš mi s něčím? Se vším, co budeš chtít. Opravdu se vším? Se vším. Poslyš, neměl bys nějaký nápad, jak by se dala překazit svatba? Chceš překazit nějakou svatbu? Jako by už se stalo. Gáby, Johnny říká, že to prej pro něj není problém. To je od tebe fakt hezký, Johnny. Ne, ne, pro vás to neudělám, pro vás někde, sorry, dám. Ale ty si mi to slíbil. OK. Vážení stoupenci, když se tak na vás dívám, na dva mladé, nevinné lidi, tu nevinnost radši vynechám, na dva mladé lidi, na prahu společného života, počkej, co dál, a cítím blažené teplo u srdce. Manželství, drazí přátelé, je jako křehká květinka. Oče, pan biskup přišel. Řekni to ještě jednou. Pan biskup je tady. Pan biskup? Kde je? Venku, před kostelem. Cože? Před kostelem? Pan biskup? Že na nebi. Kam se poděla moje sutana? Mohl bych přísát, že byla tady. Himmel, Herrgott, Sakrament. Odpust, pane, ale je to na mou duši pravda. Pan biskup je tady a já nemám sutanu. Udávací dokumenty nejsou v pořádku, svatba se může konat teprve, až k tomu dá svolení pan biskup. A to může udělat jen v tom případě, že budou všechny papíry v pořádku. Pojď. Doufám, že na ně se zapomenu. Je do toho. No, neboj se. No nazdar, biskup. Otče, pojďte sem. Hello, Mr. Bishop. Jak se vede? Musím s vámi promluvit vážné slovo, otče. Ty dvě dívky jsou z vaší misie? Jaké dívky? O ne, ta jedna je moje přítelkyně a... vy jste řekl přítelkyně. Já přítelkyně ne. Oče,
My si spolu opravdu musíme promluvit. To je Sodoma a Gomora, nepochopitelné. Co teď? Teď si musíme vymyslet něco jiného. Pojď. Musím jít, povinnost volá. Ne, půjdete se mnou okamžitě a bez řeči. Hoří! Nemám co na sebe, jen tohle nemožný oblečení. Je to vůbec možný? Jimmy, kolikrát jsem ti říkal, že nemáš pítrum? Eminence! Pane biskupe, já... Ještě jeden kněz. A pije. Požár! Požár! Hoří! Kde hoří? Vím, já jsem star hasič. Aha, to je jasný. Tady chlastá nejen farář, ale pan biskup taky. Pane biskupe, já jsem jenom hledal svoji sutanu. To je všechno nedorozumění. Tu lahev jsem držel v ruce čirou náhodou, evidence. Můžete se vrátit domů, byl to plný poplach. Dělej si z nás srandu. Říkajte! Myslím, že z té svatby přece jen moc nebude. Otče, to mi stačí. Vaši misi pokládejte za zrušenou. Pane biskupe, nechte si to prosím všechno vysvětlit. Ano. O, to je on, ten zloděj sultán. Cože? Naše svatba se nekoná? Ne, zakázali pan biskup osobně. Bože, kdyby to tak věděla maminka. Andrásy, řekni přece něco. No, já... On nemůže mluvit, je bez sebe radostí. Vy! A vůbec nejte, když ho měl jsem tě, Kristino, nedělej skandál, nedělej to. Herberte, to je dobře, že jsi tady. Řekni téhle osobě, že se naše svatba zítra konat bude. Víš, Kristinko, bohužel se to si přihodilo. Tu svatbu musíme trošku odložit. Cože? Uklidni se. Já to dám všechno do pořádku. Neměla bys to nějaký kalhoty? Ten chlap tamhle utíká. Herberte! Tohle všechno je určitě tvoje práce. Byla to nádherná podívaná, škoda, že jsi tam nebyl. Nenechám tě přece vběhnout do neštěstí. Já miluju Kristýnu. Ty miluješ mě. A brzy už na to sám přijdeš. Navštiv mě někdy. Bungalov 50. Andreasi! Už jdu, Beruško. Hned, Beruško. Už letím, Beruško. Zloděj. Kde je ten zloděj? Běžel tamhle k těm bungalovu. Musíme ho chytit. Ty běž vlevo, ty vpravo. Já půjdu prostředkem, tak. Pardon. Jděte pryč, nebo začnu křičet. Prosím vás, nehlučte. Hledám jen svoji sutanu. Okamžitě vypadněte, nebo začnu křičet. Ale proč? Já hledám přece svoji sutanu.
přestaň, prosím tě. Dělám ti něco? Přestaň. No tak, no tak. No, přestaň já. Au, au, to bolí. No tak nech toho, přestaň. No tak, tiše. Tiše! Mému hotelu, co vás to napadlo? Když si to nemůžete vydržet, tak aspoň ne mému hotelu, prosím to ne, to se nedělá. No tak. Já hledám jen jednoho chlapa. Hledám chlapa, ano. Hledáte chlapa? Ano. Hello, boys. Kdo je tohle? Jsem přece madame Primalola. Ta tanečnice? Ach, ano, a taky docela slušně zpívám. Něco vám zespívám. Bravo, nádhera, tohle je přesně to, co potřebujeme do naší show. Budete slavit ohromné úspěchy. Ne, to není možné, jsem na dovolené. Ale milostivá paní, přece mi nedáte košem. Toho si vezmu na starosti já, po mý speciální terapii, už bude říkat všude jen. Tak brzy jsem tě nečekala. O ne, já jsem vlastně vůbec nevěděl, že tady bydlíš, víš? Já totiž hledám vlastně sutanu, pana faráře. Jsem ráda, že jsi za mnou přišel. Já jsem taky rád, ale neviděla jsi náhodou tu sutanu, pana faráře? On ji potřebuje na svatbu? Tu sutanu? Poslouchej, Kristýno, nemusíš být smutná. Ta svatba je jen odložená, ne zrušená. Tvého bratra jistě něco napadne, určitě. Jak jste to dokázal? Ani se neptej, mluvil jsem do biskupa tak dlouho, až tu svatbu povolil. Ale přijde se sem zítra osobně podívat, aby mě zkontroloval. Zkontroloval? Ale proč? Ale to je strašně složitý. Hlavně se postarejte, aby se zítra nic nestalo. Jo. Jinak bych přišel o svou misi. Hele, nezdá se ti, že se něco zvrtlo? No jo, budeme muset s tou záchranou akcí začít znova. Rolande, pomůžeš mi? Jasně, rád. Pojďte, drahučku, no pojďte. No, pusťte mě k tomu. Pojďte, mé dítě.
Milé dámy a pánové, chtěl bych vám oznámit malou senzaci. Přiletěla až z Ameriky. Představuju vám nepřekonatelnou madam Primalolu. Uvítejte ji srdečným potleskem. Uvidíme. We are just two girls that'll never hurt a man. We will never ever fall in love. Yeah, yeah, never fall in love with someone who's an awful friend. We are waiting for a real man. She's right. Never fall in love with someone who's an awful friend. We are Christine, waiting for a real bratře. Man. Now here is cheers to the girls waiting for a man. A real handsome man. Cheers to the girls waiting for a man. A real handsome man waiting for a hand to sing their song. Bravo! Oh no, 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 oh no! Yes, Jen! Now she is not sure she has got to wear the tune up to the moon. Look, we're doing fine and we have spent a lot of time getting rid of ordinary guys. Never shall we fall for someone less than Prince Sublime. Or better, someone royal in disguise. Never shall we fall for someone less than Prince Sublime. Or better, someone royal in disguise. Now here is cheers to the girls waiting for a man, a real handsome man. Cheers to the girls waiting for a man, a real handsome man. A hand to sing their song. Strašně. Tady je smlouva, Lolo, stačí už jen váš podpis. Strava a ubytování zdarma, $200 týdně, podepište. Ale ty to musíš podepsat, musíš si fantastická umělkyně. Jo, tak já to podepíšu. Aha, prima. Tak, už jsem na to podepsal. Fantastické! A kolik děvčat potřebujete? No, 6 by mohlo stačit. To není problém. Kdy a kde mají být? Zítra v 11 u bazén. OK, to se zvládne. Prima. Ty mě neznáš! Já umím být strašlivě žárlivá! Co pak já za to můžu, že za mnou ty holky pořád běhají? Ty běháš za nima? Jako kohout za slepicema a se mnou si pořád unavenej. Ještě mám v těle těch 18 hodin v letadle. Potom není člověk zrovna jako rybička, musím si odpočinout. Myslím, že už jsi odpočinul až. Ode dneška nastupuješ. Už jsem nechala vystěhovat tvůj pokoj, dneska budeš spát u mě. Máme štěstí, vaše eminence, v hotelu se právě uvolnil jeden pokoj. Nebeský otec je s námi, uvědomte o tom, faráře. Pošlu vám potom svůj vůz. Ano, vaše eminence. Jeďte. Voilà. Hello. Hello, to je skvělý. Ty nejhezčí holky, který jsem v tom fofru mohl sehnat. Hello. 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 Tady jsou. Tady je 80 babek, jak jsme se domluvili. Ku
Koukejte, tamhle už jdou rychle pryč. Pospěšte se rychle. Ty zůstaň tady a upoutej pozornost paní nevěsty. Cože já? Jasně, že ty, kdo jiný? No nazdar. Nazdar, brouku. Odkud znáš toho frajera? Kdo je to? To je... Jeden z vašich svatebních svědků, krasavec Roland. Pan farář mě osobně angažoval. Ano, to je Robertův přítel. A to je Andreas. Těší mě. Musíme ještě něco domluvit ohledně svatby, ale pro tebe to má být překvapení. Ano, OK. Jenom kolem toho nedělejte moc povyku. Měl by to být takový prostý občas. No jistě. OK, bye. No ne, já si představuju pořádnej šrumec. Tak pořádnej šrumec ti teda můžu garantovat. Rychle, rychle, rozuměli jste? Vyrazíte ten prvé si lehne do postel. Ale moc to nepřehánějte, budu ho ještě potřebovat. Je mi potěšením, je pro mě velkou ctí, že vás mohu přivítat jako hosta ve svém hotelu. Děkuji. Řekl bych, že tu máte poslední kousek ráje na zemi. Rád bych tu strávil dovolenou. Kdy vám bude libo? Carmelo, že se nestydíte, tamhle stojí pan biskup. Přikryte se, prosím, ženská. Jen ji nechte, příteli. Eva v ráji toho měla na sobě ještě méně. Řekl jsem vám přece, že je to tu jako v ráji. Prosím mohokrát za prominutí. Nemusíte se omlouvat, synu, nic se nestalo. No, ty strašný ženský. Carmelo, už to začalo? Bezva. Gáby, představ si, že se tady před chvilkou objevil opravdový biskup. A ty napůl nahá. Moc se mu to líbilo. Velmi pěkné. Jak se vám líbí vyhlídka? Pěkná. To je váš bungalov a v něm je vaše apartma. Doufám, že se v něm budete cítit jako v lůně Abrahamově. Prosím, eminence, dobře děkuji. Se vyspinkejte, kdybyste něco potřeboval, zaspěte přiběhnu. Co člověk zkusí, než je svátej? No, Jimmy, vrátíme vlasy, okamžitě mi je vrát, Jimmy, ty zatracenej neřáze, počkej, až se dostanu, ty uopice uošpivat, Jimmy, vrát mi ty vlasy, ty zmetku, počkej. A to všechno jenom proto, že mi nějaký rošťák ukradl sutanu. Už jsem vám řekl, že zloděje musíte co nejdřív najít a vydat panu biskupovi. Co pak najít ho můžu? Ale co, když se mnou nebude chtít jít? Jsem si jist, že se mu chtít bude, ale budete ho muset přitom pořádně kopat do zadku. Jo? To je ten zloděj. To je on, stůj! Za ním! Zloděj sutan, počkej na mě! Já tě naučím krás sutany, ty! To je omyl, oče! Ona je muž, srdíčko moje milovaný, počkej, neuteč mi, to nemůžeš! Nezacláně, musím ho chytit! Počkej, jak může být někdo tak posedlý sexem? Prosím, počkejte! Ahoj. Ahoj. Ty?
Ale já myslela, že jsi tam uvnitř, to přece není možný. Co se tady děje? Já to taky nechápu. Uhněte z cesty, prosím toho lumpa na kopa do zadku. Do prdýlky, vy gurmáne. Co děláte před biskupovým bungalovem? To je biskupův bungalov? Samozřejmě, a co jste myslela? Ne, já jsem strašně lechtivej, ne, tam už vůbec ne. Pomoc. Ne, co tu dělají ty děti? Odstup, satane, pomoc. Nepodlehněte z výšku, už jdu, dej ty ruce pryč, pryč ruce od biskupa, už jdu. Počkejte, pan biskup s tím nemá nic společného. Ta vaše eminence! No ne, ráne boží, biskup, pojď. Zaplať pán Bůh, že mě biskup takhle neviděl. To by špatně dopadlo. Ten chlap patří mě. Počkejte, zlatíčko, holky, neblbněte, neublížíte mu. Počkejte, holky, nechme to. Stát, to není on, je to ten mladej s brýlema. Počkej, jak mě ty děláš, Nechte toho, vy tě roztráháte na kusy. Vzdávám se, jdeme na to. Počkej. A tak. Otče. Pane biskupe. Vaše misie je zrušena, a to na věčné časy. A teď patříš k mně. Pojď, moje rošťáčku, teď poznáš, co si v životě nevzal. Žádný dělání pomoci nepomůže ti můj Tarzán. Kristýno, to přece nevadí, na tom přece vůbec nezáleží, tak se vezmeme doma v Německu. Já se chci dávat tady a hned, už mám plný zuby toho věčního čekání a vůbec, jestli si myslíš, že se vrátím domů jako pana, tak to si na velký omylu. Kristýno. Ty se do toho nepleť, slíbil si mámě, že nás odáš a co jsi udělal, hovno kulový. Jak to mluvíš se svým jediným bratrem? No co chceš, když kopeš biskupy do zadku? Bože, odpustí. Je mi jedno, jestli máme po sobě nebo ne, ode dneška žijeme jako manželé Andreasy. Je pryč. Andreasi! Hej, co s tím děláš? Andreasi! Počkej na mě! Andreasi, tak počkej přece. Koukej, sebral jsem ti ty šaty, protože jsem ti taky chtěl províst nějaký žertík. Ale ani za to mi nestojíš. Seber si svoje věci a zmiz, jsi pěkná potvora. Škoda. Můžu ti aspoň políbit na rozloučenou? Ovšem. Gabi. Do toho
Nestejte se, zasloužím si to. Jako by se stalo? Je mi to všechno strašně líto. Vím, že jsem se choval nemožně. A proto teď půjdu k panu biskupovi. Je. A vysvětlím mu to. Hmm. Už rozumím. Tak to tedy bylo. Fernando vyřídí všechno ostatní. Klaním se, eminence. Je mi líto, ale pan biskup míní, že vám může odpustit všechno až na ten kopanec, víte? Ale vždyť jste mi to sám poradil. Co já? Ale vy jste to naprosto špatně pochopil, příteli, o nakopnutí nikdy nebyla řeč. Poslyšte vy jako muž církve, jak se to řekne, to bylo obrovské nedorozumění. Zítra odcestuji. To nepřipadá v úvahu, pane faráři. Proč? Moje misie byla přece zrušena. To my víme. Co pak je tohle? A kde? Tady, pod tím kolem. Jakožte? Ano. A tímto vaše misie opět existuje. Cože? Kristýno! Kristýno! Představ si, moje misie už zase funguje. Je to skutečně pravda? A svatba se může konat. A za všechno vděčíme tomuhle milému pánovi. Dnes večer vás všechny zvu na faru. Uspořádáme loučení se svobodou. Bye, bye. Já si představ si, že naše svatba se přece bude konat. Johnny všecko zařídil. Ty nemáš radost? Jo, šíleno. Ne, to bys vypadal úplně jinak. Ty už mě nemiluješ. Kristýno, já přece... Ty už mě nemiluješ. Přece si tě zítra beru za ženu. Ano, ale ty už mě nemiluješ. A! Johnny, on už mě nemiluje. A! On už mě nemiluje. A! Prosím, potřebuju projímadlo. Počkejte, tady to mám napsané. Laxoberal. Okamžik, prosím. Vy víte, že se účinek dostaví po 8 hodinách. Ano. A teď můj příbytek. To bude specialita. Nákačí je. Thank you.
šťastný den. Pozor. Raz, dva, tři. Teď. Lysino, je ti opravdu dobře? Ano, fantasticky. No, to není možný. Jimmy, pojď okamžitě ven. Za chvilku se stane neštěstí. No tak, já to nevydržím. Já se snad... To je zas moje práce. To je? Hoří! Hoří! Cože? Hoří! Musíme vylovit dveře! Pozdě, milý synu. Je pozdě.
A od teďka budeme všechny legrace dělat spolu, jo? Ahoj, Andreasi, Gabi! Tak svatba se přece jen koná. Jo. Ale dělám se mi dva! My se berem taky! My taky? České znění Jax Production. Účinkovali Daniela Bartáková, Jana Altmanová, Gabriela Osvaldová, Jiří Prágr, Jan Přeučil, Petr Oliva, Jiří Novotný, Jaroslav Kaňkovský, Bohumil Švarc, Petr Svoboda, Martin Velda, Bohumil Švarc mladší a další. Dále spolupracovali překlad Jana Altmanová, dialogy Bohumíra Pejchlová, zvuk Zdeněk Čermák, produkce Věra Stejskalová, režie českého znění Jan Křtitel Sýkora.